Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Chlopčík. Zdeněk Chlopčík je učitel tance, ale taky porotce v televizní soutěži, v který kdysi tančil, že jo? Já jsem tam netančil. Ne, já myslím, že v té první, jo? Ne, já jsem v první byl už jako porotce. Už v té první jste byl jako porotce. A nebuď to takový nedodívej, nebo půjdete do tmy. Slyšel jsem. Slyšel jste to? Mm. Ale vy vlastně jste závodil nebo soutěžil, a teďko už jenom učíte? Už jenom učím. Říká se tomu učitel tance nebo taneční mistr? Asi učitel tance lépe. Jo. Aha. Já totiž mám romantické vzpomínky na svoje taneční. Povídejte. Ne, já jsem se chtěl ptát vás, jak se to změnilo. Protože prošlo to nějakým vývojem. Já nevím, jaké vy máte. Tak povídejte vy a řeknu, že si to změnilo. Dobře. Tak začneme. V oblečení klasika šaty. Nezměnilo. Čili můžu tam takhle bandym. Mám bandy od tohohle, můžu tam? Musíte, já můžu. Taky. Boty černý. Ano. Rukavičky bílý. Ne. Nemůžu. To už není? U nás ne. Jak to? Na ples půjdete v rukavičkách? Počkejte, vy mě to hned poroučíte. To, to byla vy, otázka. Ne, vy jste zvyklý z toho, jak učíte těm klukům tam také nařizovat. Se mnou musíte jemně. Dobře. Na ples... Když přece... budete chtít, na plesy vezmete rukavičky. Ne. Právě, že ne, já jsem na plese nikoho neviděl v rukavičkách. A právě proto ani v tanečních nepožadujeme rukavičky. Vy jste na plese nikoho neviděl s těma bílýma rukavičkama? Jedině před Domem kultury, když byla zima. Ale na sále už si to všichni sundávají v šatně. Čili to už se nepoužívá? Ne, vůbec. A proč? Bylo docela hygienicky dobrý. A máte tam nějaký výskyt nějakých exémů nebo něčeho? Za nás nebylo nic teda. Jsem to sundal doma. Za nás taky ne. Za nás taky ne a člověk si to více užije. No jo. Ale to se dalo s tou holkou domluvit, že to schodíme všechno. Ne? A tanec je především o pocitu. O dotejcích. No to, co si budeme vykládat. A v těch rukavicích? Proto na to tak vzpomínám. Romanticky, na ty doteky. Přes rukavice. Ne, přes rukavice. Tam byla vůbec výhoda, když jsem tam doběh, tak už se mnou musela jít tancovat, jo? To pak už nikde v životě také není. Když jste tam první. A to právě asi jste porušil etiketu. Je, s váma by bylo zábavy, hele. A říká se, smím prosit pořád? Samozřejmě. Jo. Mm-hmm. Smím prosit? Co ještě bylo? Ještě, je tam nějaký něco? Musíte se představit, no, seznámit se. No to jsem dělal rád. Jo? A často? Jak často? No jestli během tance jste hodně střídal a představoval se. No já jsem si vybral tu pěknou, tak já ji nechtěl střídat, ale byly ty debilní tance, co se to posunulo. Co to je za ten, jak řekli, že se postavíme, já měl krásnou holku a vlastně mi o jednu posunula. Tam stála brebera najednou, ale... No. U nás... Ne u vás, nějaká mazurka, nebo kde to je, jak nás, se to... U nás se neposouvá. Myslivecká, nějaká debilita to byla. Ne. Já jsem tam měl vždycky hrůzu a už jsem viděl, co se posunuje. Moje mizela v nenávratnu, ale... A třeba si říkala, díky bohu. Hele, co jsi říkala, mě bylo jedno. My spolu nemluvili, my spolu tančili. Aha. A já jsem se usmíval, ona se usmívala. No a když to proběhlo normálně, tak jsem jí odvedl zpátky. Matka byla ráda, že jsem jí vrátil. Matky bývaly zapšklý, když jsem doběh. U nás matky nejsou. Bo tam nejsou garde? Ne. Prosím vás, je to vůbec, co to je za spolek tam? Takže tam nejsou matky? Nechodí. Oni přijdou až vlastně v polovině těch kurzů a potom na závěr se podívat a... Matky nechodí? Ne, oni chtějí být překvapené, co ty slečny a ti mladí muži se naučí. A pak jsou v šoku. Ale někdy byly krásné matky tam. Pamatujete? Ne.
K nám matky nechodili. K vám na matky nechodili? Ne, k nám matky nechodili v Ostravě. Matky ne... V Ostravě matky pracovaly. V Praze matky taky pracovaly a večer se šli podívat na dcery, jak tancují s pražskými kluky, co se chystají do práce. Ale u vás asi pracovali v dolech v noci teda, nebo co? V dolech se pracuje i v noci a ty matky přišly asi tak strhané z té práce, že byli rádi, že si lehnou na kanape. Jo. Ne, tak tady ženy ze sebe poslední zbytky energie vyždímané došly. A vy se dívali na vás, jak tančíte s její dcerou. No, protože věděli, že tam chodím já a že jejich dcera může být v ohrožení. Citovým. Čili odpadly rukavičky, gardedámy, no to jsou poloviční taneční, zůstaly jen šaty teda. Ale ta zábava zůstala. Zábava a smím prosit. Jak ona to je, když ona by se mnou nechtěla tancovat, jde to vůbec? Samozřejmě, řekne, promiň, už jsem zadaná. Jo, to máte takové liberální už. No to by něco zažila. Ale právě ty slečny musím nejprve poučit, že to musí říct jemně, protože my muži jsme takové jemné a citlivé povahy a přece nechce, aby s tím mladým mužem to seklo o zem, takže ona musí říct promiň, ale už jsem zadaná. No já bych řekl, to si počkám teda s kým. No. To jsem na toho idiota zvědavý. A stál bych tam a on by přišel a by řekl, můžu s váma takhle ve třech. A to už já bych asi zasáhl. Tak víte co? Jsou nějaký takový elementární chyby, co dělají třeba chlapi a ženy, když začínají dneska? Takový jako, co považujete za... Nedávají pozor. Jako na co? No, která je pravá, která je levá? Jako nohy, jo. No, jasně. A jde o pocity, a ne o to levá, pravá. Jako žijeme, ne? No, ale samozřejmě, ale to přijde. Každý tanec má určitý specifický rytmus a na ten rytmus se musí naučit aspoň pár základních kroků. A potom do toho dejte, kolik chcete pocitu, ale ty základní kroky tam se musíte naučit. Pane chlapčíku. Ano. To máte pravdu. Já vím. Z hlediska tance. Ale z hlediska života nejdřív je, jaký chytnu tu ženu, ten úchop. Ano. To je klíčový. Ano. Aby se mi nevysmekla, aby z toho měla dobrý pocit, já abych měl dobrý pocit. A pak teprve ty nožky nějak podle vás. Ale nejdřív je nějak ten úchop, ne? A to nesouhlasím. První musíte své tělo zvládnout sám. No, s tím tam dojdu, tak se možná zvládnu. Tam došel, tak... Došel a teď třeba začne hrát anglický vals nebo nějaký jiný tanec. Na tenhle rychlík nemusíme teďko, počkáme. Anglický vals je pomalý. Já vím, ale já řeknu na tenhle rychlík, to je joke, hned joke. A teď já šel po chytrej holkách vždycky. Teď uchopíte tu partnerku a co uděláte? Nevím. No, vidíte. Takže nejprve se musíte sám naučit ty kroky, jednoduché. Pojďte. A pojďte tady, zkusíme to na stole. Jak na stole? Jakože si budeme... Je to hrát na vojáky, jako? Je to o hlavě, to není o nohách. Tady vybereme dámy. Tak, prosím dámy, smím prosit? Tak, uchopte. Ne, ne, vy taky. Pardon, promiňte, madame, já se vám nebudu vinovat. A zkusíme... Pane chlapčíku, prosím vás taky. No, ukažte to teda. Řekněte mu, že ne. Smím prosit? Čekáme, hele! Co je? No. Jde. No, no. Jste hodná, děkujeme.
Tak, tak. Tu chopte partnerku. Já mám uchopenou. Ne, tak s ní nemůžete tančit. Ne, jak teda? No, on machruje, to udělá. Já lehce popravím pravá dlaň na lopatku. No, to se mi líbí. A pravá strana těla je v kontaktu. Jo, dobrý. Lokty zvedneme. A trošku bradu nahoru. Tak. No, já bych potřeboval... Chodidla k sobě. Ježišmarja. A začínáte dopředu pravou. No, dáma. Pravou potřebujeme dáme ke dveřím, doprava. Ne, pravou. Vy jste šel levou. Já vím, ale madam tam měla nožku. Tak počkej, tak pravou. Tak. Dáma musí levou. Ale musíme za to, se také domluvit. Ale bylo by lepší, kdybyste tím kolenem takhle ťuchnul, ať dáma pozná. Jo, já budu ťukat. Tak. Tak. Ano. A ne. Kde je třetí doba? Kde je třetí doba? Jaká třetí doba? Ten rychlý válc má tři doby. Ale my nemáme, máme improvizaci. Jste sevřenej nějakýma zlozvykama. Kroky na... Kde máte partnerku? Ona ještě sedí. Tak. Tak budeme improvizovat spolu. Já ještě popravím. Ale hrajte nám popravím, něco teda. Popravím tady sevřít. Ježíš. Ne, to nehrajte nějaký free jazz nebo něco. No, Valčík, já neumím právě. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Na to on mě upuzeruje. Ano, zkusíme prohodit. Prosím, prosím, prosím. Raz, dva, tři. No tak to víte, že... A já jí mám rozdělanou teďko a... Já jí dodělám. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Počkej, já na hudbu. Hele, on je tak panovačný z těch kurzů. Hrajte něco, co není takhle na tři doby, nějaký rock nebo něco. No, rock and roll, uvidíme starýho pána. Vy děláte, že jste nezadejchanej, jako jo. Vy snad, ale... Musí se dňa... Dejcháme, ne? Chcete napít? Určitě. To je na vás vidět, že si dáte. Trošku jsme se zadováděli, no. A to se tam v těch kurzech u vás může taky, jo? Samozřejmě. Co ono to stojí? No... Plus, minus. Vytrvalost. Pílí. Někdy odříkání. Mm-hmm, to já vůbec nevěděl, fakt jo. A výsledky. Až takhle. A výsledky se dostaví. A výsledky se dostaví. Čili rok by ale stačilo, těch 10 lekcí by asi stačilo na to, abych byl vlastně kompletně vybavený na celou sezónu. No, já si myslím po zkušenostech, že byste absolvoval 10 lekcí a potom byste chtěl jít znovu, abyste se vylepšil a naučil něco dalšího. Že byste to nevzdal. Já cítím, že vy jste takový urputák, že byste chtěl být vynikající. Tady to, na tom bylo vám vidět. Vám se zdálo, že jsem nebyl, jo? Ne, právě, že jako vynikající? No. Ne, nebyl. Oni říkali, že vy jste takový škarohlíd. No. Ne, já říkám to, co vidím. Jo. No a vidíte, čím dál hůř asi, ne? No, ještě brýle nenosím. Já taky, no, ale nezlepšuje se to. Že ne? Zůstává stejné. Jste objektivní, tak máte zkušenosti s tím poradcováním? Snažím se. Ale vy jste tam přísnej, jako.
Ne, nejsem přísný. A když někdo zatančí dobře, tak to ohodnotím, zatančil si dobře. No, tady jsme viděli, že... A když někdo nezatančí dobře, tak mu řeknu, netančil si. Já vím, ale ten osobní vztah, trošku tady jsme to viděli, když jste najednou viděl, že jste dvojka, že jste jako to hodnotil. Podrážděně, že jste si neuměl přiznat, no, jo, jako... Zdendo. To no, jako váš pár vypadal moc pěkně, no, ale... krásně. Ale díky té partnerce. To je jedno, krásně. Já měl obě partnerky moc dobrý. S váma holky působily tak smutně. Já se nedivím. Neměl jste takový pocit? Jo, měl. Jakoby koukali jinam. Bylo tady veselo. Bylo, ale hlavně, že jsme obě v pořádku vrátili. Ano. Zdeněk Chlopčík!